Jo a zdravíčko, jsem tam Rukavičko, dneska jsem tady já a pan Petrda. Jo, trošku mu šumí mikrofon, protože já jsem mu nainstaloval TeamSpeak. A to je tak strašný, on má prostě ten mikrofon, ty vole... Já nevím, co má s mikrofonem, ale má ho jako celkem špatné, no to nevadí. Takže... Já se tady v klidku chvilku počkám, než mi tady naskáčou a... Rovno se tady nalehím. Ještě jsem sem teda přišel. O ne! Tam ne, tak. Už jak pojďte, vidíte, vidíte, to vás bojím, pomoct. Sleduji jeden člověk. Je tady ještě někdo, dámy a pánové? Přesně. Cože? Hej, já mu prostě, já tomu Petrovi vůbec nerozumím, jak jemu buguje ten mikrofon, já mu třeba nerozumím třeba vůbec. Něco se zlatým jablkem. No, jako jo, trošku jo, no, ono to buguje, ale strašně. Ale to není vůbec slyšet. Kryl. Kde je, ježiš. Tak si prosím přestaň. No to. A co mu chceš vrátit? Co jdeš komu vracet? Co? Něco, že jde někomu vrátit. Co jdeš komu vrátit? Petře. Co jdeš komu vrátit? Co jdeš komu vrátit? Co jdeš? Co jdeš komu vrátit? Teď říkám, že jdeš něco někomu vrátit. Tady jenom máme to, vidíte? Kolik máme? Máme level 36, takže jo. Petře, ty jsi v nedru? Tady jsem trošku upgradeoval tu cestu a ta cesta je tady. Tady pojďme na takhle cesta. Protože tam ta cesta, protože tady my jsme dělali s Petrem tohle, takže jsme to tady prostě zničili. Jsme na toto. Kde on je? Jo, ty jsi tady, nazdar. Já jdu zase. Kam bude strašná ozvěna? Protože Peťa nemá sluchátka, proto bude ozvěna. Bude to trošku horší, ale to nevadí. Víš, tak já se odpojím z hovoru potom. Jestli to bude až moc hrozný. Dva lidi na streamu, ahoj, ahoj. Co ta ozvěna mi fakt štve. Jako reálně. Jako takhle, co vy neuslyšíte u mě, tak vlastně jako slyšíte u něj. Hej, já nemám loďku, tak já budu plavat, kámo. No tak to tam doplavu, tak zítra. Je budu pěšky. Já tady prostě budu pěšky. Já budu pěšky. Bude to tady trošku čísli. Počkej, ten kámo, počkej, kde? Dej mi ten efekt, kámo, okamžitě mi dej ten efekt. Je, to mi dal efekt. A jdeme plavat. Mi dal efekt, že rychle plavu. Delfín. Delfín ti může dát efekt, že rychle plaveš. Ten delfín plave.
Díky, delfína. Jsi můj velký. Ne, už to nemám. Prči. Jak se mě bojí ty ryby? Ježišmarja. To jsem nechtěl. I to jsem nechtěl. Já jsem trošku větší. Já jsem tady trošku těch kelpů. Hej lidičky, víte, co mě napadlo? Vidíte tam to? Já bych tam udělal maják. Normálně bych tam udělal maják. Tam takhle, jak to můžete vidět, tak tam bych udělal maják. To by vypadalo dobře. To by vypadalo velmi... velmi good. Potom ještě tady. Tady v té čestce si určitě říkáte, co tam může být. Jak si jste kosti složil českou kostky s českou vlajku? Prostě musíte to, mě to prostě jde a já se... Jestli chcete pokračování, tak já bych třeba mohl... Já nevím, že udělám... Já nevím. Prostě... Něco takového bych mohl, no, natočit, ale jenom možná. Jako asi něco určitě natočím, ale musíte mi fakt říct, co bych natočil, protože mě nic jiného nenapadá, jako co natočit. Ale vy se určitě všichni si říkáte, co je v té čestce. Hned vám to řeknu. 3, 2, 1. Tohle, ano, těch postelí. Ty přestaň. Nikdy už nefoukej. Nikdy. Tohle nejhorší. Ty přestaň, já se kluk pak odpojím. Ty lidi z toho nebudou mít žádný zážitek. Takže podívejte se, jo? Já spočívám ty postele. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Počkejte tak. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Ne, teda jako čtyři. Krát raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. 4x 9 je 9, 18, 27, 34, 30, 6, takže 37 postelí. Petře? Kolik máš postelí? Já jich mám 36. Já jich mám 36 reálně. Mám 36 postelí. No já jsem včera ještě, když jsi odešel, tak já jsem tady ještě hrál. Já jsem tady ještě hrál a já, jak tady mám ty ovce, tak já jsem vždycky takhle vzal vlnu a šel jsem. Protože ještě... Co? Já tady byl hodně dlouho včera ještě. Pro vysvětlení Petě už včera musel... A já jsem tady ještě hrál. Tady rozmažíme, to jsem hodně rozmažoval včera, jo? Se podíváte. Tady rozmažím pár těch prasátek. Tak, ne. Ještě ujíty, ať rozmažíme i svoje přinašeče. Tak, já si tady vezmu, tak. No a pak jsem prostě kraftil postele. Já si myslím, že tohle bude bohatě stačit a ještě si tady někde udělám enderčestku a tu enderčestku celou vyprázdním. To znamená, tady dáme ujíty, kokyry. Jo, dneska budeme prostě hantit ten, no. No diamanty to ne, to budeme hantit někdy, ale já teď chci najít netherite. Na to mám postele, takže... Mám na to postele. Hodně postelí. Já mám postele, ale hodně postelí. To je jedno, já klidně půjdu sám. Takže tak. Takže jo, vezmeme si tady takhle dvě čestky. Tohle. Tady tuhle čestky. Ne! Co jsem neudělal tohle? Nic. Já
nemám, dobře jdeme vidět. Jedno jediný dřevo potřebuji. Nice. Tady musím střežit, asi to povedně, nice. A tady, tak. Dřevo. Hej Petře, no. Jak říkal teď to dík, tak takhle přesně zkus mluvit. Vodu to nebudu potřebovat, nějaký bloky, vezmi nějaký ten pořádný dirt, protože dirt to mám fakt hodně. Petře, zase Petře, ne prostě. A jo, no. Petře, přestaň! Petře, fakt ne. A děláš cokoliv, tak to nedělej. Okej, já ještě tady něco Petře udělám. Tak. Počkej. Jak se ono to dělá? Řekne mi někdo, jak si na TeamSpeaku dám někoho do friendu? Já myslím, že se nějak dalo. Permission. Subchat operator. Sub server ground. Edit and contrast. A1. Hey bot. Jakom jsem na to? Já mám tě. Já mám tě. Pardon, že mám teďka si upadl všem uši, já jsem se omylem dal na moc. Dobrý, takže můžeme jít hantit netherite, tady ty všechny ty musím si přejázet do enderchestky, ježišmarja. Potom, věci tady nepotřebuji, tak dám sem. Fire resistance, tohle, to jsou fakt věci, které já teď nepotřebuji. Tu čestku si musím vzít, tohle je masina, ale dobře, proč ne. Tohle. Tak fire resistance nechám, jídlo budu potřebovat hodně. Jídlo vezmu třeba toto. Tady mám hodně stejků, že? A jedno vezmeme třeba smělý maso, to je teď jedno. Vezmeme si tak smělýho masa a kdyby náhodou, tak tady máme stejky. Vydrž má nejhorší. Jak můžu jíst normálně smělý maso. Dobrý, a teď si naberu postele. Naházím je do ender čestky. Tu si tam potom následně položím, kde to jo, tady. Kolik jsem jich tam ještě vaze? Jedna už, jo? Dobře. Nevyužili jsme všechny postele, ale to vůbec nevadí. Můžeme teď prosím někdo napsat, jak moc nízko musím jít? Do jaké moc nízky musím jít? Musím jít na 0,0? Ne! Já nemám zapalovač! No do... Lidi, já nemám zapalovač. Lomeno, dive... Flind... Petře, pak tady, jak bych to řekl, nic, buď v klidu, nic se nestalo. A takhle to prostě funguje, takhle ona vybuchne ta postel. Tak, já jsem tady lidem, tak a takhle nějak bude to vybuchovat a my budeme happy. A takže jsem nepotřebovala ani tolik bloků. Nerozumím ti vůbec nic, ty prostě jenom
slyšet. Takhle jsi slyšet. Dobrý, já nevím, proč jdu daleko vlastně, já můžu začít kopat prostě rovnou pod sebe. Nejkam nestřílej, to fakt ne teď. On jenom mě nepůjde za to, ne? Jo. Ne, on do mě jde, protože nemám nic goldu, tak já se začnu podkopávat dolů. Dobrý, tak jdeme těžit dolů. Počkejte, nemůžu snad vypadnout ze světa, ne? Hej, Petře, na klikátko musím jít, aby tam byl ten netherite. Ne, ne, tady je lava, tam je real life lava. O, já to přežiju, prosím, přežij to. Prosím, přežij to. Lidi, pojď, přežij to, prosím. Tak, ne. Na klikátku kam musím jít? Na klikátku Petře musím jít, aby tam byl netherite. No. Já se tě něco ptám. Já tě nerozumím nic, nic jsem tě nerozuměl. Nic jsem tě nerozuměl. No nemůžu ti něco krásit v Enderchestce. Hej, a když půjdeš ke mně a dáš něco do Enderchestky, tak já ti to stejně taky nemůžu vzít. Ne, ten... Hej, jak moc nízko fakt reálně musím jít? Já jsem u bedroku, to asi znamená, že jsem hodně nízko. Já jsem u bedroku, to snad znamená, že jsem dost nízko. Já jsem na bedroku, to snad znamená, že jsem konec, ne? Tak jdeme bridgeminovat, nebo ne bridgeminovat, ale prostě tady musíme udělat ten tunel. Ne, já jsem v jiném biomu! Reálně jsem se dostal až do jiného biomu! LOL! Já jsem se dostal do jiného biomu! Já jsem se dostal do jiného biomu. Dobrý, tak ten tunel možná... Kámo, tak ten tunel jsem mega přepísk. Mega jsem ho přepísk. Tak to... Tak ten tunel jsem jako decentně, jenom fakt decentně, kdyby jsem zeptal. Přidělám tohle a uděláme... Tak a tady bude naše stanoviště, to znamená, že tady si položím enderčestku, vnímám ty byty, tady máme normální česku, do ní si dáme tohle všechno. A budu si brát nějaké postele. Z té ender česky vyberu všechny své postýlky. Ty si vyházím sem. Hej, tak to bude mega. Jako já fakt doufám, že aspoň jeden netherite. Jestli najdu jeden netherite, budu fakt šťastný. Lidičky, prosím, napište, že mi věříte. Nebo srdíčko do chatu pro mě, že něco najdu. Já fakt reálně chci najít aspoň jeden netherite. Jeden jediný netherite. To nechci snad moc, ne? Já jsem skromnej člověk. Kámo, podívejte se kolik, já tady prostě jenom trošku probíhalo a už mám půl staku. Protože já jsem to nebral, měl jsem plný jmen. Dobrý, takže vezmeme tady pár čestek. A má to dělat prej. Já vím, jak se to má dělat, to je sem, teda takhle máte kopat. Tady budeme, tady položíte tu a potom kliknete. A doufáte, že jste něco našli. A my jsme nenašli vůbec nic. To je nádherný. Tak jdeme dál. Nevím, tady teče láva. Dobře, ale tady mi zase nic není, takže jdeme dál. Ježišmarja, to jsem nechtěl. Hej, nebudu bouchat dvě postele tak ničemu. Tady něco prosím je? Ne. Jak tak koukám. Dobře, jak jdeme dál. Postely máme celkem ještě dost. To potom bude problém se vrátit, protože tam fakt jako... Tady něco? Ty ohni mě tak strašně štvou.
Elder Ride zatím. A odpálil jsem asi 4 postele. Co? Ještě ne. Do prčic. Ještě ne. Kam ty ohni mě tak strašně štvou. Dobrý, tady asi nic taky není. Super, krása. Krása, parádička. Dobrá. Teď prosím, chci nadrajit. Teče láva do prčic. Ale není tady. Ne, kam ty nesmím hořet. Byl fire resistance a jdeme na to. Já jsem se vypil fire resistance, co? Ne, já už nemám. Hej, tady už nemám, no. Tady na ně. Jdem dál, už mám fire resistance, už to můžeme pořádně rozjíždět. Už můžu chodit. Reálně jsem se odbouchnul! Hej, to mi nechcete říct tohle. Já jsem se odbouchnul. Kamo. Co? To máš kamaráde, teď blbý. Já jsem se odbouchnul! Ne! Hej, tak kámo. Já to vidím, já tady vidím svoje díry, dobrý, já jsem zrovna spektátora, ok. Dobrý, jsem tady. Nevím, jak to jsem zprosil. To se nestalo. Ne! Petře! Ale tak kámo, když vidím creepera, tak jdu asi od něj dál, ne? Já zabijím ho na dálku. Tak to zabijím na dálku, ale že jdu k němu, vole, jdu. Dobrý, tak my fire resistance nemáme už. Jsme všichni strašně rádi. Tak udělej, já nevím. Je něco originálního. Když děláš ty vole strom přátelství a řekneš, že to je originální, tak... Ty proč to nebouchá? Oh, yes! To vybuchlo. Hodně to prej bývá pod lávou, takže já tu lavu asi budu zase... Kam ale furt žádnej netherite. Já fakt nevím, jak jako ti youtuberi to nacházeli moc jako často, jo? Ale... A to... Jako... Nemám tady ani jeden netherite, jako to se budem. Dobrý. Dobrý, tunel asi budeme zvětšovat, mám pocit. A já tady, hej, to bude málo. Vod, proč nám vybuchlo? Nice, no. Už to vybuchlo, koukám. Nikam prostě neumíraj. Dobrý, tady něco se na ní. Dobrý, hele, asi budeme zvětšovat náš nádherný tunel. Proč to nebouchá? Aha! On ne. Kámo, tady není žádný netherite. Žádný, žádný. Když tak napište, kdo si všimne nějakého netherite, že jsem ho třeba přehlíd, jo? Budu rád, když mi to napíšete. Jdeme těžit dál. Tak, a zkusíme tady, jestli to bude bouchat vůbec. Nebo budeme muset tam těžit na druhou stranu. Bouchá to nebo ne? Kámo, to dělá tak malou díru a já si myslím, že tady ani nemůže být. Netherite, takže jdeme dál tady zpátky. A uvidí se, asi se dám stejt jeden. Ne, tak co je tohle?
skáčete, tak jste rychlejší, kdyby to náhodou někdo neviděl. Jako té lávy tady je hodně, ale já jsem jako ta láva se začala, já jsem se tam viděl. OK, dobře, takže jdeme bridgeminovat na tuhle stranu. Tam si zase, kdybych takhle našel netherite. Já bych se zabil, kam kdybych takhle našel netherite. Já mě bych takhle prostě random kopal a našel bych netherite. A já jenom. Jestli vám stream líbil, tak dejte like a odběr, čau. Tak, položíme postel. Dáme netherite. Teda netherrack. Jste blbej z toho. Aha, dobrý. Jako... Když tak jako budeme muset někde dělat víc postelí, jo? Jako. Je to až moc blízko, tam se nám to skvělá. Nice. Ne, ono zase hoří. Proto se hořím. Ej, tady ty, tohle, to mě tak strašně štve. No, v nedru. Nechci být. Protože bouchl creeper. Hej, lol. Tady fakt není žádnej netherite. Jako, žádnej. Ale já jako... Odbouchl fakt hodně postelí. Já reálně odbouchl tolik postelí a furt žádný netherite. Já reálně odbouchl třeba skoro celou truhlu postelí a ani jeden netherite. Ok. Tak to je taky. Dobrý, tady je svatý, myslím. Poslední dvě ty. Dobrý, easy, easy. Ježiš, tady je další díra, že? Já jsem to kopnul, že to je další, ne? Jako... Žádný netherite zatím. Jako je rozumět, že já nevím, že kopu třeba špatně, jo, já jsem třeba na špatné úrovni, nebo já nevím co, ale... Jako... Jest, počkej, my tady máme nějaký česky, tak nekončíme, dáme, teda ty, nekončíme ještě. Ale, tady máme postele, takže nekončíme, dirt, necháme, vezmeme netherrack. A máme tady pár ještě postelí, které můžeme odbouchnout. Můžeme třeba kopat na, ok, musíme jít trošku výš. Zkusíme, víte co, lidičky, zkusíme jít trošku výš.
třeba tady na tuto úroveň a jo, jdeme těžit. Zkusíme to třeba jako reálně, třeba na špatné úrovni a kvůli tomu jsem jako nemohl najít, jo. Těch postavit zase nemáme tolik, takže nebudu, o ne, kámo, o ne. Dobře, to stačí, já jsem sem. A dobře, jako se nebude stačit, dobře, nevadí. Jedna postel. Druhá postel, uděláme. Jo, aha, já nemusím ani využívat bloky. Ne, tam teď nesmím umřít, víte o tom. Nula. Ne, kam nesmím teď umřít, ne. Dobrý. Zakřič na celý barák, jdu si dát špagety a dám tě do videa. Okay. Jdu si dát špagety! Na shledanou. Co? Ne. Jako doufám, že tady Vita je, tady není, tak to... Sice si myslím, že stejně nebudu ve videu, ale... Musíme mít díl auto. Dobrý, okej, vre. Vy to vrať se, prosím. Vy to napiš, že tady pořád seš, prosím. Jako... Kámo, řekněme, koho napadne, že si dáš špagety. Kdybych řekl, já nevím, třeba vy to je nej, dobře, ale ty řekneš, že si dáš špagety. Zase se... To napadne fakt ten vejtu tohle. Končíme, drají. Jau. To vybuchnu, ne láva. Dělej, jak se podívej, Kubo. Tak jako to jo, no. Hej, napiš vy to, prosím, jestli tady ještě seš. Mám pocit, že asi nejseš, ale dobře. Nebo napište někdo, ten, kdo tady jako je ještě, protože já mám jednoho člověka na to. Napište prostě, tady už asi vypadaní, ale jako reálně budu mít tak strašně málo hápa. O ne, kámo, tak tady je lávy jako, o ne. No tak to ne, kámo. Jako, Hanky mi nedraj tu, jak se skončilo. Já fakt se omlouvám, by to je to, ale... Já nevím, jak moc to bylo slyšet, já si myslím, že to nebylo skoro vůbec, jo? A já bych se ani nedivil, že to nebylo slyšet, protože moje slyšetko jsou fakt super, jo? Ale... Prosím, dáme, dej mě do videa, by to... Nejkam tady všechno, já tady strčil lávy. Lávu já nerad. Máme ještě tři postele, dobře. Půjdeme třeba... To je, možná jsem ještě všechno potřeba. Ježišmarja. Spadám, to jsem nechtěl. Tak jdem těžit. Aha. Dobře, jak to uděláme tady? Tady, bum, jedna postel. Žádný netherite. Lidi jako, reálně tady nejsou žádný netherite. Jako, mám ani jeden netherite. Tady je láva, ne, láva, au. OK lidi, už nemáme ani jednu jedinou postel. A... Ej, žámo, neříte mu, že je fake, to je real, nechtělo být, sakra. Zase, vidíš to? Viktor nikdy neměl slavný youtuber na...
streamu. Zase Viktor přišel a hnedka fake vytá, fake vytá, fake vytá. Jak minule, ty vole. Tak OK, jako, lomeno toto, kde ty jsi, prosím tě, teď? Au, aha, nazdar, já koukám, že jsi tady. Aha. Dobrý. No ne, já jsem chtěl jenom to, protože já už jsem do to. Lidi, nemáme ani jeden netherite. Reálně nemáme ani jeden netherite. Jaj, počkej, já bych si do... Já jsem kámo toho stěžil tolik a nemám ani jeden netherite. Těch postelí, já fakt nevím, kolik potřebuji postelí, ale já jich měl něco kolem 40 nebo kolik jsem já počítal. A prostě nic. Tak mi vyřízem. Jo, aha. Nechám počkej, počkej, já mám pořád za tu F3, ty vole. Dobrý, už můžeme vypnout. Ok, já nesmá ani jeden netherite, reha. Kámo. Nemusí na to být doufám nějaký special biome. Já bych se reálně začal střelit, kdyby na to musel být. Čau Kubák, Bandit, nazdar. OK. Vito, jestli mě dáš do videa, tak jsi nejlepší youtuber. Už se mi stalo, že u mě byl dvakrát Moon, jednou odeženou Petra a po druhého odeženou Viktorovo. Tak to bylo... strašně nádherné. Bengit tady na streamu, nice. OK, nemám ani jeden netherite, no takže to je fakt tyhle sparno. Já jsem reálně, reálně jsem doufal, že tam bude aspoň jeden netherite, ne prostě, ani jeden. Co? Já vůbec nerozumím, vůbec nic, vůbec ani prdky nerozumím. To všechno může jít pryč. Nerozumím. Jego, já se omlouvám za toho mýho... Come on! Já už fakt za chvilku se odpojím co TS-ka. Ano, jsme na TS-ku. Po hodně dlouhé době jsme na TS-ku. Kámo, my máme ještě. My ještě máme. A já v tom věřím, kámo, že tam nějaký budou. Beru si tohle a jdu tam, kámo. Já si věřím, že tam nějaký budou. Ono tp. Ne, zase se tam spadnu. Hej, já tě tam naštěuchám, jo? Takže tam je takhle naštěuchám. Jdeme dolů. Jdeme dolů, do dolů. Lomeno, jamem, OK, teď to se kámo teď strašně bouchnu. Survival, oh yes. Vy to jste tady pořád si, tak jsem moc hodný. Ne. O ne. Ale furt žádný netherite prostě. Jako
štve mě to, já jsem svůj netherite. Jeden jedinej netherite, je to tak těžký. Vy to napiš, že si tady pořád jsi, prosím. A sfery teda už nejseš, víš to, dobře. Kamu, kdyby to aspoň nedělalo sakra ty to, ale ono to musí dělat. A to mě na tom strašně štve. Počkej, jak se ti povede umřít? Co? Marek, jo? Proč já mám level 0? Já jsem měl level 38. What? Kde mám své levely? No tak, what? No tak já půjdu na chvilku se dostávám zase. Dobrý, jo, hej, ten blok se mi strašně líbí, tenhle. Ale to je jedno, takže já nebudu těžit. Takže se ho buď někdy zavřu nebo na streamu na nějakém, ale ne na tomhle, tak se tomu nebudeme věnovat. Já tady chvilku půjdu ještě, a tady se uděláme. Tady bych reálně udělal díru. Dobrý. Ale pořád žádný netherite. Haló, netherite. Jeden jedinej, prosím. Jau. No, kde je nějaký netherite? Reálně mi stačí jeden jedinej netherite. To snad není tak těžký. Jeden jedinej. A budu šťastný, budu mít netheriteový meč. To mi úplně bohatě stačí. To možná bych si udělal netheriteový krumpaň, že to taky. No. Kámo, jak teď mluvíš, tak mluv a budeš úplně superovej. Ne, aha, já si říkal, proč se tam ukazuje to, že ty kousky, a ona tam teče láva. Co hrál? Hise, no jo, no, on hrál hodně serveru. Ale tak já nevím, co se děje. Ještě jednou prosím pro Vitu. Jdu! Počkej, jak on to psal. Jdu si dát špagety! Vito, až tady seš, už jsem to tady zakřičel kvůli... Kvůli tomu jsem to tady zakřičel už dvakrát. Vito, jestli nebudu ve videu, tak... Jsme tak. Dobrý, já se tady mám ona, podám. Za chvilku zase budu pro pití, já tady nemám žádný pití. Jo, my už nemáme postel, tak to jsme skončili, dámy a pánové. Už jsme jako skončili úplně. A, to byla Petrda. Au. Petrda, kde seš? What? Ono mi to furt píše loading territorium, až teď mě to teleportná. Ty lidi, já se fakt omlouvám za to, co teď udělám, ale já musím, protože já fakt vůbec nevím, kam jsme podělali levely. To ne, kámo. Počkej, to se nestalo tohle. Kámo.
nějak dát pryč? Ej, můžu se to nějak... Ono to nejde! Ej, Petra? Ej, lidi, tohle jsem reálně nechtěla. Jsem si chtěla levely, který jsem měl, a ne, že si toho dám tolik. No tak to jsem realize nechtěl. No tak sorry, tohle. Lomeno gamma. Počkej, lomeno gamma. Tohle. Petře, můžeš mě prosím zabít lukem? Zabij mě lukem. Ale nic nedělej. Co ze mě vypadne, to nic s tím nedělej, dobře? Je, zabij mě, ale lukem. A co vypadne, tak vůbec nic neber z toho, dobře? Co vypadne, tak to vůbec neber. Kam jsem nechtěl. No protože to jsou moje věci, nech to prostě. Ani XPčka nic neber. Tak, dobře. Pojď, střílej! Pojď ještě hit! A nech to, nech to, nech to, nech to! Nech ten armor! Ale počkej, já to nastavím hned, ale já prostě nech, neber ty věci! Co to vezme, že jsem spermaban? A proč se to seká? I proč se to seká? Proč se já tady nemůžu... Petře? Jo, už jsem tady, au. A ne, kam proč tady lítám? Já lítám! Já flyuju! Mám flyhack! Pomoc! Já letím ze světa! Já jsem vypadl ze hry, chápeš? Ah. Jo, už jsem tady, au, nech mě! Pomoc! Petr mě šikanuje, pomoc! Žaloba, počkej, proč mi to nejde vzít? Haló? Tak, haló, dobrý. I kámo, ono to úplně buguje mi to teď. No tak to je dost možný. Nic proti Aternos, ale jako... Buguje se vám to. Tak mám to. Ej, jenom já napíšu ty vole originální Minecraftu, ať ty vole odstraní z Minecraftu. To je strašný. Nechci tyhle tady creeper. No tady furt musí vybuchovat. Vy to tam kvůli tomu tady... Ty tam myslel ptač krumpář, nice. Tak já jdu, hele. Lomeno XP, a dám si svoje XP, dobře? Tak dáme si třeba takhle to přidala o jeden, takže jsme 38. OK, já měl level 36, takže si dáme tak, necháme to už jít. Lidičky, dávám si tady teďka, počkejte prostě a jdu si pro pití. Thank you.
třetí od nejmenované značky. Jsem zpátky. A přemýšlím, co bych pak mohl postavit na tu Rubikovou kostku. Reálně nevím. Já už možná vím. Kdo se koukali na tu, že jsem skládal Rubikovou kostku nebo něco, tak ať se prostě, ať mi řeknou, co na to mám postavit. Já jsem stavil teďka českou vlajku, tak ať mi řeknou, co teď mám reálně postavit. Já nevím. Hej, těch loděk mám tady strašně moc. Víte co? Já potřebuji jít zase pryč. Hej, kámo! Já tu loď rozbiju. Protože už to nemám. Hej, Petře, fakt ne. Ne, fakt nedělej to. Po tom mikráku. Není to příjemné pro moje uši, určitě ani ne pro moje diváky. Mám tady všechno nechám. Tady ty spohnu, no, jedu čák, bojlo. Takže, napiju se rovnou, když už jedu, jestli to dokážu otevřít, prosím. Otevři se, sezama. Otevři se. Mám to? Skoro? Pojď? Mám to? Pojď? Jo, otevřel jsem to. Dobrý, dámy a pánové, jdeme dělat ten maják, jak jsem říkal, protože myslím, že to bude vypadat velmi dobře. Máme 300 taky písku. Ty nedrik, jak se to říká? Nedrek, jo, nedrek, dobrý, štěvám. Nedám. Teď, protože budu lítat fakt jako sem a tam. To je jedno, tak si asi tu loďku nechám tady v inventáři a nebudu s tím furt plavat tam. Jinak samozřejmě jako to jo, ale... Teď prostě to používat zase nebudu, abych to tady... Protože víte, jako to tady nebude tak úplně... Já bych to tady postavil tak jako ne, nepravidelně, než tady prostě postavím kostku. To bych si nedělal. Já se tady jenom tak jako vyznačím asi, jak to tady bude vypadat. Ano, teď dělám kostku, ale prostě to kostka nebude, bude se to zvětšovat postupem času a... Já bych tam normálně udělal, že se tam bude moc chodit nahoru, to by vypadalo dobře. Ježišmarja, já zapomněl, že mám dobrou efektivitu, já tam jednou kliknu a je to úplně... Proč je tady vodní zomboň? Chcípni. Ty uvou spamenguju. Aha, a tyhle vesmíře už to vezmu. Tady na mě tam plave další dvě, no super. Já se mu nebudu ukazovat, teď jsem třeba možná nepoplave. Proč já si to píči zavírám? Já prostě piju furt a stejně si to zavřu. Dobrý, tohle to je moc malý a já už jsem použil stack písku a nemám jako skoro vůbec nic. To je nádherný. Dobrý, takhle. A dobrý, teď si začneme dělat to nepravidelnost. Takže tak. To je takový jako začátek malej té pravidelnosti, tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Já jsem prostě... Kámo. Ne, jsem jak to moje taky. Cože? Čeho? Nugetek.
teď, kámo, já mám, já ti hnedka řeknu, kolik mám goldů. Já mám normálních goldů, mám 300 normálních goldů, kámo. Právě mi došel písek. Tady stopnu na tady. Až mi tady takhle těžký. Já jsem se tady natěžil pár písků. Doufám, že už mi to bude stačit. Tak. No a tady někde. Takhle bude maják. Tady takhle, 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 takhle. Tak tady bude takhle maják. Tady takhle začne být maják. Potřebuji víc písku, to znamená, že jdeme tady pod vodu ještě. Máme pod vodu víc písku. Petře, nemáš nějaký písek navíc? Já totiž tady dělám takový projekt a dochází mi celkem písek. A tak můžu si tam k tobě přijít? Můžu si tam k tobě přijít pro ten písek? Ať to tady teda nějak jako vypadá nepravidelně. Tak. Já můžu být takhle třeba, tak. Dáš mi nějaký ten písek? Dáš mi nějaký písek? Nebo ne, dobrý, já už nepotřebuji asi, já to tady nějak dodělám. Ne, dobrý, já to dodělám. Tak dobrý, takhle by to reálně mohlo vypadat, tady dáme nějaký ještě písek, tak třeba. Takhle, tak. Bude ten písek půjde pryč a bude to takový malý ostrůvek. Jako dobře, měl jsem teda myslet, že to udělám trošku jinak, ale nemáme úplně na to materiál. Nedal materiál, takže nic. Nebude materiál, to znamená... Velký špatný, že není materiál, ale... Já se musím jít na chvilku na jednu nejmenovanou stránku, která je mega dobrá. A není to Pornhub. Tak, mám to. A... Tam musíte napsat... Maják. Maják. Dobrý. Já jsem se potřeboval podívat, jak vypadají majáky. Ano, potřeboval jsem se podívat, jak vypadají majáky. Dobře, sice se mě jak chcete, ale... Budeme potřebovat hodně vlny. Které nemáme skoro vůbec množství. Jako barvy máme dost, jako ne úplně zas moc, ale počkej na to ne. Myslím, že tady přebarvat jenom bílá, jo. No super, potřebujeme červené. To znamená, že potřebujeme bílý ty tady ovce. Je tebe, tebe tady střihnu, tebe střihnu, tebe střihnu. Dobrý, tebe jako taky reálně můžu střihnout, ale jinak tady budu potřebovat ty bílý hlavně. 11, no není to úplně moc. Ne, 8, víte kolik na to budu potřebovat a jich mám jenom 8. A barviva máme reálně taky málo, protože 11 barviva ještě mi určitě nevystačí. Počkej, musíme se podívat. A bílá! Ale bílou bych použil asi kvarc bloky, abych fakt nemusel až tak moc plítvat. Takže bych použil kvarc bloky. Protože kvarc bloku máme celkem hodně. Jako víte jak. Tady je i bílej maják. Úplně jako celý bílej maják. Ale ne, my chceme mít normálně červená to maják. Tady je maják z Lega, nice. Modrozelený maják tady je. Dobře, nebudeme to teďka
poi riuscita a normale un animale. Por la torla mi si chiama Orien, ma è por la... Cioè, por la torla, tari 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 parare già. E scuola ce ne mamma è beacon, te fuoco. Cavolo, se tam nikdy v budoucnu budu muset určitě dát. Ale teď nemáme beacon, ale někdy tam určitě dáme beacon. Ale beacon bude nejlíp zandanej. Co? Já ti kam vůbec nerozumím, ty prostě mluvíš jak ty vole robot, ale hodně rozbitej robot. Zdar. Tady tady někdo nemá. Jako... Máme 15. To je... hodně málo. Jako... Dobře, aspoň tohle smím, jo, ale... Nejhorší na tom, že jako já nemám vůbec to. Víte co, ještě bude rozmnožovačka, jo, super, všichni se to hete. Já vás rozmnožím rovnou všechny, takže si vezmu všechno. Dám své mrkvičky, tady mám mrkve, jdu na to. Tady já zavezu všechny prasátka, pojďte prasátka. Tak, pojďte tady, všichni dostanete, tak. Ejš, teď vezmu tohle, jak se dneska všichni hnuli, ne? Mám do ruky toto a hned jedu prostě, nazdar. To kde je? To se nestalo tohle, doufám, jako. Kamo, co to je? Ne! To mi pod důle trhlina, jako vážně. Proč mi zrovna utíkaj? A proč tady zrovna musí být creeper? A zrovna proč mi ty utíkáš, holka? Na ujítky dostanu. Na ujítky dostanu. Dík, že jsem ukázal, že tudy jsi utekla. Tam jako vážně. Mám jenom diamant mode kreativ. A je to na E tohle. To mi nechce to dále říct. Já jim reálně. Lead. Všechny si dám real life na lead, ale úplně všechny si dám na lead. Všechno jde dát na lead, vezmu si dám, všechny si dám prostě na lead. A pak si je takhle vytáhnu nahoru. Ty vole. Tam na lead. Jako kam mě to tak strašně štve. Tohle, že... dobře no, tak to uděláme jinak. I když tak nám nechci. Vy si můžete vzít ještě. Když po vás tak hry... Víte co? Uděláme to prostě takto. Vy všichni, co jste tady, já teď budu mít tak strašně jídla, protože já prostě zabiju všechny. Všechny real life všechny. A naspawnou se tady, co jsem měl, a naspawnou se to tady. What? Co tady dělá? Ta díra. Tam, Ej, mě teďka reálně nikdy v životě nemůže dojít jídlo, podle toho, kolik jich tady je. Nemůže nikdy dojít jídlo, tak nikdy, jako reálně nikdy dojít jídlo. Prostě blbý creep, si chápeš, že mě to tady vybouchlo u farmy na zvířata a já tady teď všechny mám v pivce ty zvířata. Všechny zvířata mám prostě v blbé pivce. A vy ostatní se mnou k ničemu. Co? Tak, vyberneme se tady nahoru, tak dobře to. Tak hotovo, no. Ty ještě rozhodně, dobře. Tohle se vytvořila. Tak tady dáme dyr, tak a šlo to už. Jako reálně. Tak tohle mě nejvíc naštvalo. Tohle mě fakt nejvíc naštvalo, jako nejvíc. Když by
bys měl stupeň na 16 od 10 do 1, tak já mám prostě 11. Jako... Já vím, že jako tady podvádím, jo, ale já za to pak nemůžu, mě to tak strašně naštvalo. Prostě, a já to, mě to ani nevadí, jako teď prostě, jako ona se řekne, šikaný, ježišmarja, prostě to nenapadlo. Kůže. Prostě to když nenapadlo. Tak jo, půjdeme těžky s jídlem, dáme tam všechno moje jídlo. A jo, ale to sešlo. Tak dobře, už je to takto, game mode survival. Ej, řekněme, je tady tolik, že se mi doufám dostala. Tady svatečky půjdou všechno sem. Tak, dostane to ty úhny holka, jako si co mi dáváš. Teď na všechno na ten projekt, jo, ale musím se chvilku jenom. OK, to bychom taky měli být prasata. Jedno prostě druhý, prostě třetí, čtvrtý, tady milionky, jo. Dobrý, takže uděláme se na to, tady to prostě iš. A hned tady dostaneme všichni lásku. Tak, šup. Dobrý, tak jo. Teď si tady jdeme ještě trošku za farmaři, za čusu. A nejpak za farmaři, ale jdu si tady vidět, že chceš tohle? Ej, nejde vydat kůň, doufám. Hej, co se nestalo tohle? Znova. Lomeno game mode. Kreativ. OK, to prostě to hodně rychle rozmyslelo, koukám. Jak se to fakt hodně rychle rozmyslelo. Jako jo, no. Takhle to dobrý, jak jako neuteklo jich moc. Asi jich moc ani neumřelo. Musím sem, tak jo. Dobrý, můžu jít pryč a seriál zase. Tak, šup. Šup. Já to je vol, nemám vůbec jako... Mám jít tak 0-0, že? Takže si tady musím vzít ty kvart bloky. A kámo máme strašně málo. A jo, tady je tam. Seriál, mě toto třeba můžu dělat. Dobrý, plavám tam, hele, čau. Mě nedá ten efekt ani na loď, tak já myslím, že já byl na... Jde to snad, ne? Já jsem si, že jsem takovýho viděl, ani
kámo byli třeba za 5 sekund úplně pryč. Jako pryč, jako pryč. Mě prostě lusknul prstem. Ani ne. Oni už byli pryč. To bylo jak tvé Need for Speed. Bylo úplně žem, žem. Jo, jebe. Reálně tak strašně jebe. Šup. Jsem tady začnu jako dělat tak. Počkejte, ještě vám tady něco ukážu. Já nevím, jestli to budem jako slyšet, ale můžeme to samozřejmě zkusit, víte jak. Jdeme toto. Má to hodně youtuberů. Já to budu mít taky, počkejte. Není to webka. To musím mít. Sem. Tak jdeme sem. Sem, sem. No to se stejně moc není slyšet, ale to nevadí. Aspoň trošku, ať je tam slyšet na tom streamu. Jo, písničky. A já ten reprák, počkejte. Si dám blíž, budu ho mít tady. Já jsem vymyslela tu písničku, reálně tuhle písničku jsem udělal já. Tady jeden reprák, druhý reprák. Není slyšet! To tam real life není vůbec slyšet, vypínáme. Není to vůbec slyšet. Není to tak vůbec není slyšet, jako vůbec, jako vůbec. Dobrý, je to bez ničemu, ale tam vůbec není slyšet, super! Můžu tady práci, já se vrátím pryč. Dobře, jdeme pokračovat ve streamu a nebudu se tady zabývat tady tímhle. Teď to není vůbec důležitý a tak nevím, proč tím zabírám, ale dobře. Já nevím, proč není tím tímhle. Proč bych to sekere nevezmu tak a nejdu prostě. Tak. Tak, uděláme. No a tady už bych to možná, nebo ne, ještě to víte co, ještě to zvětšíme. Teda zmenšíme. Teďka zmenšíme, řádám se. Prostě, uděláme tady ještě jednu vrstvu. Tak a teď bych to ukončil. Dělal bych takhle. A začal bych real life stavět. Reálně, na mě to bude stát tolik bloků, tolik úsilí. Tolik rage. No a teď jako, chci říkat, teď jsme skončili. To znamená, máme si sem vlog. Jdeme zase semka zpátky. Tady to jdu zase ostříhat, pojďte sem.
Proč tady nemůžu chodit? Jde i takhle si bylo stíhání a i vydají, ty spaza. Jsi stešená a já jsem starý, nechci starý. Jako 10 to je hodně málo. A 8 kvarc blok, to super. Tak víš co, otočím se. Stejně pojedu zpátky. Ne, prosím dáme, chci jít. Asi jo. Tak se tady položím. Nemám žádný jídlo u sebe. Ne, no. Tak si jíme mrtvý. Vítá sent. Já vezmu potom ty skafoldy. Budeme to stavět ze skafoldy. Takový malý support. Reálně. Dáme poslední kvart a už bych to asi takhle ukončil. Protože už tak je to velký. Ne, počkej, co já tady spávám vůbec teď. Co to tam dává? To nejde. To je jedno, reálně. Dole já tam potom půjdu, takže. Hele, my jsme využili zase tak kvart bloků. Jako. Ale. Tak, teď už by to takhle mohlo být. Tady dáme kvarc bloky samozřejmě. Tady bude někde asi výlež nahoru, to je jedno teď. Tak, tady se to. Tady jdeme potřebovat glas. Vydal bílý. Jako normální prostě, protože bude taková malá kopula, jako to s tím budem. Můžem bych tak někdy, to asi nevím, nevím takhle udělat moc od kámo, to by nám stalo tolik materiálu. Udělat takhle moc, no pěkno. Dobrý, tak když se jako podíváme na to zvenku, bude tak dobrý maják. A jdeme ještě na vodu. Stejně musím jít pro... jak plavem. Nejkam pomoct. Dobrý, já jen přijde se ještě Red Wall. Petře? Jsem dělal kam projekt, který ty vole mě stál tolik červené a kvarc bloků, že to není možný. Já ti to potom ukážu, ale ještě to není hotový. Musíme jít, yes, já to tady mám, kam mám to přesnou. Je to jenom jeden. Reálně já víc ani nemám. Jo, dobře. Takže jako takhle nějak to asi vypadá. Potom stejně tam budu muset dělat ještě schody, takže to je jedno. Já takhle. A to je všechno. Nice. Tady jdeme nahoru. Zatím to bude takovej jako výstup na vlastní, ne v nebezpečí, na vlastní debilitu. Takže
Ne, reálně se spadlo. Ach jo. Prčí, že nechce chodit nahoru na Gramsci tenkrát, takže... Survival, tady dáme tak, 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 tak. Myslím, že odsaď bude vidět, ne, nebude, ok. Počkejte. Když si dám render 1632. Když bude párkrát. What? What, já si dal render 1632? 32 a furt nic. What? Tak dobré. Takže jest. Tak. Ale ty tanky se vůbec nezvedly. A jo, staví. Dobré. Dobré, takhle. Jako je to dobrý, je to vidět a jo, stálo mě to hodně úsilí, já jsem za to rád. Takže jo. Teď. Tady, au, zase. Yes. Tak, dobře. Jo, to funguje, kdo to nevěděl doteď, tak jsem vám to. Dobře, tam tady tak se potom někdo staví. Můžem plavat. Plavím domů pro schody a jdem na to. Petr jako... Petr tady furt jako nechápe, co já tady stavím. Já tady furt, hej, tohle vezmem, tam to vezmem a Peťa furt jako, excuse me. Já nemám jídlo, já si musím vzít ještě jídlo, protože... Jenom jsem na to velmi líbně. Dobrý, můžem plavat. A jdem. O ne. Na mě střílí. Reálně bych mě dělal z začátku toto. Maria. Co dělal tohle? A já to nepůjde, že? A jako reálně pak jsem se potkal dále. Ne, já to dal zase špatně. To je takhle, pak jsem se potkal dále. Ne, to nepůjde, musíme to vyřešit. Že to půjde jenom na jednu stranu. Může to jít jako reálně zatím, zatím to může jít takhle. Aby to vypadalo velmi is very good. I tohle mě tak strašně narejžuje, že ani nebudete vědět jak moc. Když to postavím, tak je to jako v klídku. Ale ty, tohle naše... Lo, tu jsem nahoře! Aha. Hej, víte co, já tam bych chtěl dole vodu, to znamená, že se to dá pryč. Půjde se odsud. A půjde se odsaď. Tak, hotovo. Dáme panové tady vždycky přijde, to takhle. Dobře, možná to dám takhle spíš. A půjdete nahoru. A tady nechcete spadnout, takže tady. Mám, no, mám asi vztah. Když se mi tě reálně nechce chodit. Dobrý, tak, a máme to hotový. Dámy a pánové, máme to. Petře, můžu ti jít něco, ale počkej, já potřebuji lomeno. Tady domů dáme jeden water bucket. A když tady dáte takhle, bude to tak, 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 I'm happy, I'm happy, I'm happy. No a pak se jdete jenom sem a skočíte prostě dolů. Petře, můžeš? Petře, můžeš na chvilku teď? Můžeš na chvilku? Počkejte, já se na něco musím podívat. Jak ono to? Ono to tam má většinou to, co já jsem si myslel a neudělal jsem to tam. Počkej, já to ještě nemám hotový, to je úplně na... Aha, dámy a pánové, ne. Kamu, můj meč, můj meč, můj meč, dolů.
do hlubin, dělej. Já klikal na caplok místo shiftu. Hej Petře, já tě teleportnu, ale já to teďka musím dodělat, protože jsem se něco uvědomil. Dobrý, dámy a pánové, ta... Jak bývá to? Já se na to potřebuji podívat. Bývá červená, že? Jo, hodně tady to. Dobře, tak to uděláme červená teda. Ale já vím, co je na tom špatně, dámy a pánové. A to je to, že my, já potřebuji vzít kvart bloky. No i kvart bloky. A i tohle. A jo. Já jsem se teďka koukal na... Jak, no vy to prostě nevidíte, ale já jo, já jsem se teďka koukal na obrázky, jak to vypadá. Ta věc, já vám to teď nebudu říkat, no vy to víte, ale Peťa by to neto, abych se potom překvapil. A ta věc vypadá jinak a takhle určitě ne. A to znamená, že to dáme okamžitě opravit. OK, jdeme nahoru. Tak, jsme nahoře. Hej, jako ono to je fakt strašný kousek. A pak prostě jenom tady takhle skočíte dolů, no. Dobrý, pokud se teda zrovna trefíte a jo. Tak, já se tady potřebuji dostat nahoru. No, jestli máme nějaký glas navíc, takže se tady můžu nějak, ježišmarja, takže se tady nějak můžu jako trošku decentně poničit. Jenom decentně. Znáte decentně, takže tak. A já nemám žádný fans, no, tak to je super. Tady to držte takhle. Pořád je to vstup na vlastní debilitu a já jsem hodně debilní, takže tady mám co dělat. Ale... Takže tady pořád se to dodělá. Dobrý, takže tady máme takovou jako střešku. Potom tady je takhle vstup. Yes. Jo, počkej, já mám ten. No tak tady by mi někdo řekl dřív. Tady bude takhle vstup. No a tady už to začne. Ereš. I reálně lidi musíte říct, že tohle je hezký. Jako... Ty tak nic. Nice, nice. Ej. OK, máme to hotový tady všude. Yes, a teď tady potřebujeme. Tady se dá projít jako jo, ale... Aha, je to teda špatně. Já jsem si říkal, že tady něco nasadí. Ale jsem přišel na to co. Aha, tady zase je všude špatně, co? Hm. Teda zase zabil Piglin, super. Jo, mám pocit, že jsem to asi udělal všude špatně, co? Tak teď matně říkám. Nebo ne? Jo, dobře, mám to dobře někde. Nebo ne? Jo, hej, já potřebuji, já ti tady tohle musím fakt ukázat. Jako... Tady se spíš dají glas, a nevím, proč jsem tohle zničil, jsem nechtěl. A tady se dají takhle dva glas a hotovo. Pak tady jde to dolů, easy peasy. A je to hotový. Jak to vypadá zvenku? Plavám pryč, třeba kabelo. Zvenku, dobré, pokud se teda dokážu s tou lodí otočit. Je, vypadá to dobře. Líbí se mi to. Ne, prosím, dobrý, tak. Jsem na chvilku někam jít, já to nevím, jestli někdo víte, ale doufám, že to funguje, ono to dřív fungovalo, jestli to teď nefunguje, no tak. Jaj. Tak, a můžu tady testovat dva, které budu dávat červený. Doufám, jenom teďka mi měli vyjeli.
Knife per già farlo sbypassi, nice. That's all. Ridere neanche i pepe, essere un master, nice. Ale prvně půjdeme se podívat na to, co ty máš v nedru a pak půjdeme ke mně, jo? Dobrý, kvarc už nemám moc, no. Nemám moc kvarc bloků. Nice. Dobrý. Dobrý, jsem si odkýchnu. Jsem tohle. Samozřejmě ten před pusu. Jo, žádnou ruku, ale loket, protože... Jo, já jsem se hodně dneska protiště vyman. Jdeme na nádru. Já se tady zatím napiju, takže poplávám trošku pomaleji, já se tady musím teď se napít přitom. Reálně to spadlo. Aha, oni se tady spawnujou. Aha. To je jedna tak. Jo, Petr Nazdar, Petr, co jsi tady udělal? To měl jsme to, co jsi tady udělal? Bys udělal další bránu? Petře, ne, počkej, tady do mě tenhle. Petře, můžeš jít na chvilku sem? Petře? Jo, aha, tady jsou nějaký schody, tak já se jdu podívat. Tady je na těch schodech nahoře. Nic na těch schodech, super. Ale dobrý. Jako ty schody, na, já jsem doufal, že... Strašně jsem to nevím. Nerozumím ti, Petře, nerozumím jsem ti ani ani reálně jsem tě nerozuměl vůbec nic, protože jsem tě slyšel jak robota zase. Hej, a... Toto... Petře, a můžeš jít na chvilku ke mně, prosím? Budeš potom na chvilku ke mně? Sorry, jsem nechtěl. Hej, Petře, půjdeš teda ke mně? Petře, půjdeš ke mně? Petře? Petře? Půjdeš ke mně? No, tak pojď za mnou, my musíme jít takhle, pojď za mnou. Už si přišel, jak se to dělá na to ten splash damage? Petr už přišel na to, jak se dělá splash damage. Tak jdeš? Pojď za mnou. Já čekám. Ty už tady nemáš to murdering tradera, koukám. Jo, no, už jsem ti to říkal. Hej, tak pojď za mnou teda, Petře, pojď za mnou. Tady do tvé řeky, tady si dovolím vyhodit pár bordelů, jako je kost. Můžeš teda, pojď za mnou. Kámo, musím ti říct, že jsem na to velmi pyšnej. Není to nic na té cestě, ale musíme jít dojít až ke mně. No máme tam loď, já jsem tam nějaký dával, víš? Já
4 nebo 5. Tak pojď, hele. Cože? Já ti nerozumím. Nasadni ke mně do lodky. Tak se nasadni. Nasadni, Petře. Já jsem dával jenom Břízový, já jsem tady donesl jenom Břízový taky. Nasadni ke mně, do lodky, nasadni ke mně. Ale proč to bude lepší? Nasadni ke mně. Takhle využijeme dvě loďky, chápeš? Ale chápeš, takhle využijeme dvě loďky a zase tam budeme muset nosit. Co? Tak si je tam potom donesem. Tak polej, poplav. Hej, já bych to mohl udělat i tady takhle, ale tak to je jedna. Už bych to mohl vidět, Petře. Co? Já jsem kamen, já mám si svoje tam, jak se to jmenuje? Pojď dovnitř, Petě. Pojď dovnitř. Pojď dovnitř. Jdeš teda dovnitř. A když tady půjdeš dovnitř, když dojdeš, tak tak. Pojď nahoru. No jako jo, to někde, ale teď jsem tady nahoře. Co? To je jedno, nic. A tady máš takhle výhled. Ono vlny já mám jako dost. To se bude. Takže tak. Takže tak. Já mám z nedru, víš, kámo, kolik mám kvartzbloků z nedru? Já měl třeba dva staky. Třeba dva staky jsem měl kvartzbloků, takže tak. Tak zdar. Co? Ty vole, já ti nerozumím, kámo, to by tak strašně šumí ten mikrát. Můžeš vidět lodě, které já mám fakt strašně moc. Jo, tak si nějaký naber. Ne, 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 tady máš další loď, Petře. Tam ti plave další loď. Petře, já tady máš loď. A čus. Nechám, proč mi to tak buguje furt. Dobrý, tak jo. Nerozumím ti vůbec. Nerozumím pořád nic, ty vole, šumí těmi kráky, kdyby si to volala, já nevím. Jo, kam proč? Tak strašně šumí ten mikrák! Já to nedám už za chvilku ten mikrák. Pěkný maják, díky, díky. Díky za můj krásný majácek. Dobrý, tak to znamená, že tuhle stránku už můžu vypnout, protože ta stránka už má k ničemu. Ten, já jsem tam prostě koukal, jak přesně vypadá maják, abych se strapnil. Tak jsem tam prostě dost... Kam reálně je tam creeper. Easy na poprvé, he. Na one hit. Oka. Počkejte, prosím, chvíli. Tady máme malé problémy. Lidi, já už bych tady ukončila si stream. Takže jestli vám stream líbil, dejte like, odběr a já se budu těšit u dalšího streamu.
A zatím, čau čau. Ještě si tady rozloučíme s mýma kamarádkama, který se jmenujou. No prostě zdar!